Ahoj děti. Jsme na straně nadepsané 6 prázdný čtverec. Pokračujeme třetím cvičením. Tak otevírám a vy čtete samozřejmě nejdříve zadání. Tak prosím přečtěte. Přečetli jste nakresli a napiš. Tak, kreslit, kreslit, jo, budeme kreslit tam, kam doneseme ty naše barevné dopisy, protože si budeme hrát na pošťáky tady na té ulici, čili na této číselné ose. A orientaci na číselné ose si nejdříve tady procvičíme. Tak, ulice, tady je začátek ulice, jsou ty čárky, jednotlivé domy, kde bydlí trojka. Ukazujete mi, tady ne, jeden, dva, tři, Tady, výborně. Další, kde bydlí? Dvojka. I hned před trojkou, takže trojka byla tady. Tady je dvě. Jedna, dvě, výborně. Další, nula. Tak to je tady na začátku, to jste ukázali i hned. Šest. Tak najděte čárku pro číslo šest na číselné ose. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tady. Jedeme dál, pět. Tak, ta je i hned před šestkou a většinou bývá znázorněna takovou silnější čárkou. Čtyřka, no tak to už ukazujete rychle, takže ta je zase i hned před pětkou. Výborně, a co nám ještě tady zbývá? Jednička, tak to jste taky ukázali rychle. No a Matý nás chválí. Takže se vracíme sem do toho úkolu a jdeme roznášet. Červený dopis. Beru si červenou pastelku. Tak tady začínáme. Jo, 0, 1, 2, 3, 4. Jo, je to dobře. Takže tady odneseme dopis, do domečka uděláme tam tečku a třeba i barevně napíšeme číslo 4. Tak potom tady máme trojku. Takže ta je před čtyřkou modře, modrý dopis a zapíšeme no a já si myslím, že dopis zelený a žlutý dokážete donést sami takže si na chvíličku přerušte video a za chvíli se na to podíváme tak to bylo velice rychlé a jednoduché zelená pětka, 3, 4, 5 tak takhle a ještě zelené číslo No a žlutá šestka, 3, čtyři, 5, 6. Tak, jestli to bude vůbec vidět. Ale jo, je to dobrý. Tak, pro jistotu ještě řešení. Tak, takovéhle je zadání. No a my to máme taky tak. Bezvadný. No a vy? Vy také, protože se co? Umíte orientovat na číselné ose.